Dnes je velmi smutný den, protože náš bývalý reportér zemřel na náhlý pád z okna. Takže se zjistilo, že vedl 2 životy, jako náš reportér a taky jako mafián Mr. Fenester de Fenester. Dnes se půjdeme podívat na jeho velkolepý pohřeb. Dobrý den, vítám vás tady u pohřbu našeho milovaného reportéra 270. Za mnou můžete vidět, jak všichni ho známí už tluchlí nad jeho smrtí. Tady je jeho hrob. Druhý případ. Paní, která se asi před 3 lety vyzvracela na Bílý dům, byla konečně dopadena. To je ta baba! Stůj! Tam jo. Třetí případ. Blázen v blázenci, který používal 12 hodin denně svůj tablet, zemřel na náhlý infarkt. Bylo mu pouhých 8 let. A dnes se jdeme podívat na jeho případ. Dobrý den lidi, právě se nacházíme před pokojem blázna, který je závislý na svém iPadu. A právě dostal infarkt, ale naštěstí ho přežil. To jsme my, reportéři. Dobrý den. Pojďte do mě, to se ani koupil. Takže, dávejte se na něj bacha. Teďkom to strašně hodně potí, když se kouknete, on tam dělá čáry málí u toho. Nemůžete ho naštvat, ani mu sebrat iPhone, protože on jinak prostě to skončí fakt hodně špatně. Můžete to skončit tak, že vám rozbije klobouk, když nechcete. Vůbec. A hlavně dávejte bacha, ne? Moc se k němu nepřibližujte moc. Je nějaká hrozba dalšího infarktu? Ano, je strašně velká, protože když prohraje, tak se strašně naštve a pak jako... Ne! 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 Stej tady! Buď tady! Buď tady! Dáme ti nový iPad! Dáme ti nový iPad! Ne! Čtvrtý případ. Včera večer proběhl teroristický útok na naše studio. Teď se jdeme podívat na kamerové záznamy. Pátý případ. Blázen se napil vody z kohoutku, jenže celé umyvadlo bylo mimo provoz. Z umyvadla tekla nečistá voda, která byla zároveň toxická. Blázen je teď na jipce. Šestý případ. Blázen se pokusil vykrást obchod, ale omylem zaplatil. Tohle jak kládeš? Sedmý případ. Blázen spokojeně usnul a vůbec nic se nestalo. Breaking news! Blázen se zrovna stal kandidátem prezidenta Spojených států amerických. Teď se jdeme podívat na jeho proslov.
my fellow Americans. Tak a máme tu konec celého dílu. Naschledanou. Kurva. Dnes se nám dostala... Kurva, tam chyběl mikrofon. 3. Blázen v Třetí případ. 3, 2, 1. 5. případ. Dnes ráno proběhl velký souboj mezi dvěmi blázny. Teď se na ně jdeme podívat do nemocnice. Co to kurva děje? Léčíme. Léčíme. Jak přišel, co se tu dneska děje? Teď se na to můžeme kouknout. Skibidi Zeman.